Mně se jako docela líbí, když se skombinuje vlastně ta nová architektura s tím starým, že se to zasadí třeba plácnu. Uh, já nevím, jak se jmenuje ta budova na národní třídě, je tam Drn kafe, jmenuje se to Drn, ta budova? Ale ten Drn. drn tak to přijde, dobra, tam se třeba zachovává že jo. jedna, jedna stěna té historické budovy a pak vnitřek je vlastně tejně nový, si jo. myslím. A ten Drn je fakt jako, že tak to je stavba baroku, hmm, hmm, prostě hmm. Ba, ba, ba. To se mi jako třeba a, jako líbí. Až ale to když, mě. to jako, když jsem viděl ty vizošky, tak jsem říkal, proč prostě ten borec? v nějakém reliéfu té ulice, postaví takovou jako organickou věc, která vlastně úplně ten jako relief té ulice jako rozhodí, než jako je zvykem. A vlastně ještě druhá věc je, jak dlouho to vydrží, protože tyhle skleněno betonové experimentální materiály, baráky, prostě, když se o ně nestaráš, tak jsou za, jako za nějaký pátek jako strašně hnusný. Víš, jako všechny brutalistické budovy, které jako bylo v... 60., -kách, 70., -kách, nebo kdy to byl děsnej hit, jako dělal brutalismus, jenže prostě potom ta věc je úplně totálně nepoužitelná, úplně odporná, že jo, začne tam všechno reznout a zanese se to bordelem a nedá se to prakticky udržovat ten barák, protože je prostě divnej. A, a, a jako, takže jako tyhle ty jako moderní věci, to je ještě druhá, co? Ty, prostě ty barokní, renesanční nebo gotický baráky prostě tady stojí prostě 500 let a prostě furt stojí, furt jsou stejný a furt se s nimi má něco dělat. Zatímco, když si necháš udělat jako prostě nějakou skleněnou takovou kravinu, tak ona si ti začne za 30 let rozpadat a, a prostě, a bude to stát strašný prachy. A, a, on se s tím ani nepočítá, že to vydrží díl, ně přijde. Že prostě to je takový, jako, že jo, až se začne rozpadat, to zbouráme, stojíme jenom kosku nebo něco. A co říkáš se... třeba na Vitaur, jak je? Tomáš, Kouplbic, to má, že jo. Já jsem tam koupil byt, myslím, že plně, soukup... vý, počkej, víta, to je to jsou. Na pankráci, takhle to To je úplně hyperodporný. Jakože ten, Teď ještě teďka si postavili borci, já nevím, že ty nebo někdo na Rohanském ostrově, takový tam jsou obdelníky ty vole. A to je tak jako, to nemá vůbec žádný význam. To se někdo udělal kostku a teď si říkal, čím tu svoji kostku jako o zvláštním, tak na ní udělám obří šedočerno-bílý obdelníky, takovou jako hnusnou šachovnici. A ty obdelníky jsou k ničemu, nemá to žádnou funkci, to taková obrovská hnu... a já kolem toho každý den jezdím a fakt ten, ten... to je fakt jeden z nejhnusnějších domů, jaký tady v Praze vzniknul, podle mě. Úplně samoučelná hnusota prostě. Hlavně to by ale udělalo pětiletý dítě, to není... Jako ještě nejlepší je, že v, tě... já... v takovém baráku kancel, že jo? A ten je ještě jeden z těch lepších teda, jo? Ten barák je úplně zfušovaný, nic tam nefunguje, fouká ti tam v oknama, ch... chčí je ti tam střechou, pravidelně, když zaprší, tak přestanou jezdit na dva měsíce vejtahy, ty vole. Jako prostě... Jako tam u vás, jo? Jo, to úplně zfušovaná prostě věc, hmm. ty vole. A teď prostě, když se ště, a, to jsme, a to je ještě z těch baráků nejlepší v té Praze, co, jako co, co, co bylo k té době dispozici. My jsme byli třeba prostě v Rustonce, jo? A tam prostě, to je obrovská nudle. Černá prostě kostka, obrovská dlouhá. A tam má uprostředka recepci. A teďka bude, tak jdeme. A šli jsme teďka chodbou 100 metrovou nebo 50 metrovou chodbou. Bez oken, bez ničeho se bílá, chodba. A jdeš prostě 50 metrů, kam? Píva, kam jdem? Tak ve sklepě, A jdeš k vejtahu. A oni, aby ušetřili za recepce dvě, protože ten barák je dlouhý, tak bylo třeba dvě recepce, tak udělali jednu prostředku a z té recepce prostředkem toho baráku vedou dvě chodby k vejtahu, ke těma dvou jako šachtám těch vejtahů. Kde nic není, tam jsou okna, nic prostě. Chodba holá prostě. To se koukáš, říkáš, co to kule. A když, když, ta chodba má třeba, já nevím, 500 metrů čtverečných, tam by mohly mít nějaký prostory, že ho vydělávat na tom. A oni to takhle vymysleli, aby ušetřili toto věc. Nebo já nevím, co, proč. Takže protože... tam možná třeba nejsou za těma nějaký technický místnosti. Ne, ne tohle taky... fakt bylo, to fakt mě přišlo, že čistě jenom, že to. Teď prostě, jako, to, to, nedává logiku, ty, ty stavby jsou fakt jako, řekneš, co se dá pokazit na betonové kostce, kterou navíc si po té pravze ustavil prostě 50, protože všechno jsou betonové kostky. Všechno se na tom dá pokazit zjevně. Te, I na po 50. to, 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 zajímavý, to blbě, prostě, jak ty jsi řešil tu rybářskou restauraci za Karlovým mostem, ty jsi to taky dával no, no. ten příspěvek, že já vím, že oni to dávali, město to, to nabízelo, kdo tam chce co udělat, ať, ať něco navrhnou a nic neprošlo. Že jo? A u tebe lidi hlasovali a stejně nejvíc jako tam vyšlo, že restauraci. A já no. si říkám, to tam nikdo hmm. nenavrh tu restauraci, že by se tam udělal, teď vždy, tam vždycky Navrhl, bylo... Já jsem dokonce viděl ty, ty konkrétní návrhy, jako, no. kolik, to mělo stát a tak jsem viděl, vůbec A to je zase takový prostě všichni jako galerie, ty vole. Na malé straně galerii, ty vole, tři predele, že jo, prostě. Vlastně? Komunitní centrum. 100 metrů od toho baráku jsou dvě komunitní centra. Jo? prostě, jako teď nějaká bába, prostě že tam uděláme pro ty narkomany, právě, že tam bylo jako nějaký centrum. Kam ty vole na kampě, kde jsou turisti, ty vole. vedle je mateřská školka. Uděláš centrum pro narkomany? V nejdražší části Prahy, který je nejdražší cena pozemku, prostě všeho, největší kulturní jako nějaká přidaná hodnota, a ještě tam jsou vedle děti, tam uděláš centrum pro narkomany. Ty lidi jako nemají žádnou soudnost. To jsou prostě... a navíc jako prostě, už vidím narkomany, jak se budou chodit do, prostě na malou stranu, prostě v mě a stříkačky prostě jako, že no oni tam bohužel teda nějaký jsou, nevím, se osvědčení. tam na chodí, jo, no, na Josefov, no. No, no. No, no. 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 prostě jakože že přijde, že jako opravdu to, to jakože, je to zvláštní, že takových lidí jako ten Kubera jako je tak strašně málo. Přitom jako ty věci, co on jako říká, s ním vlastně každý souhlasí. Každý, je to jako bizar, že prostě novotnej třeba. Jako, já ho fakt nemám rád, ale on dělá úplně banální věci. Hmm. A všichni ho za to zbožňují, protože jako vlastně nikdo jiný ty banální věci neumí udělat. A ty si říkáš, jak je do prdele možný, že nikdo jiný ho nenapadne úplně takováhle banální věc. Jako, že prostě... Protože nikdo není tak jako nemá ty koule na to zvednout, to prodělá a to sám. Já on, on prostě prakou... udělá to sám, protože ví, že jako byrokraticky by musel řešit tady nějakou firmu, tohle, tohle, pak by to udělal jako na 30%, tak si to představuje on, tak on prostě ještě si na tom udělá PR, že, což je super. A prostě on zvedne to prodělá to sám. No. A ukáže vlastně všem, jako, jak jednoduše to jde. No, ale a, to to, a to je o tom, co jsme na jako dřív, že, prostě, že ty Češi jsou strašně jako pasivní konzervy, hmm. že dokud nevidějí, že něco jde, tak to neskusej. A to, já jsem třeba toho příklad, jako, že, že, my jsme, já, my jsme, přesně, mě každý říkal, na tebe tak někdo čeká na tom západě jako s těma hrama, jako to víš, že jo, to víš, že, ty to tak dokážeš. No tak, tak a podívejte. Jo? A najednou všichni zase dělat hry protože prostě, aha, ono to vlastně jde, no tak to jdeme dělat taky, že jo. No ale zase, začali něco kopírovat. Kdyby mě chtěli kopírovat, tak, musí, tak by jim to cvaklo, že já jsem už dvakrát uspěl s něčím, co šlo přesně proti větru, že to nebylo, že jsem nic nekopíroval, ale dělal jsem něco, co všichni říkali, že nikdo nebude chtít. Jo, prostě, že to je, když už někoho kopíruješ, tak ho a aspoň jako opravdu dobře. To znamená, a Vávra s něčím uspěl a uspěl s něčím, o čem mu všichni říkali, že je to úplná blbost. Asi taky musíme dělat úplnou blbost. Jako. Mm. To je. Ne, že budeme dělat to samý co Vávra, nebo, nebo něco mm. prostě. Jo. A tady takhle všichni uvažují. I ty prostě podělaný youtuberi prostě, co dělají většina z nich? Pranky ty vole, a challenge ty jo, a já nevím, neví, kraviny prostě. Se kouknou, co máte největší youtuber na světě, tak to udělat taky, že, Prostě. Mm strašně neoriginální. No. že prostě, to je zajímavé, že prostě 90 lidí jediné, co dělají v životě, jako, jako něco jiného, jako, že vlastně nemají vůbec vlastní, vlastní názor na nic. Jakože jenom kopírou. I to, co si myslejí, vlastně mají z druhé ruky. Že to není jejich vlastní myšlenka, že to někde slyšeli a vlastně se jim to líbí. Ale není to z jejich hlavy. Uh, proč bydlíš vůbec na Praze 1? Proč Praha 1? Ale, Ale... Pořád si v pronájmu nebo vlastním? <laughs> Jsem pořád na nájmu, ale a koupil to, jsem si byt a teď ho jako uvádím do, na Praze uvádím ho do původního stavu po ruským oligarchovi. – A je to někde tam kde kde okolo? – Mám Zlatý Fausto zbite mám, Takže i zlatý zlatý zlatý. zlato tam ještě nedali, ale mělo, rámečky, nejde, zlatu tam nedali, a mělo tam být. – Jako fakt. Umíš si a... představit, že by si žil i jinde, než ale na Praze jako jedna, vesmě, nebo v Čechách obecně. Jako mně se v Čechách vlastně, jako přesto, jak tady furt jako hejtu, že tady spousta spoustu věcí špatně, tak mě furt přijde, že tady nejsou tak špatně, jako jsou jako už jinde. Jako. Ale že vlastně ty Češi, to, že jsou taky konzervy vlastně ve spoustě věcech jako na druhou stranu dobrý, jo, že tady nepřebírají tak rychle ty dementní trendy od jinut, jako, který pak se ukážou třeba bohužel až pozdě, že to je na hovno. Ale, ale já když jsem, to, tak já jsem z malého města a v Praze teda bydlím už asi jako 20 let, a když jsem se teda jsem chtěl nastěhovat, tak jsem říkal, budu bydlet na Hračanech v nějaký věži. To jsem jako byl můj cíl. A bydlej jsem i takovou zónu našel, že tam byla k nájmu. Tak to, Ale to, jsem nějak tam Proto jsme i navrhovali předtím, a potom jsme to téma té prezidentské kandidatury, jo? <laughs> No takže jako většinou, když si jako něco řeknu, že udělám, tak to pak jako nějak jako v zkušenosti udělám. No, to je jako pravda teda, jo, že jako Teď, když chodíme na hrad s dětma, tak už říkám, děti, a tady budeme jednou bydlet. No my jsme, a, je to a... tak rok zpátky malem pronajali jednu věž na Karovém mostě. Hmm. Tam šla pronajmout, akorát tam nebylo nic, tam nebyla elektřina, tam nebyla aho, voda. Aho, Juditina věž, a věž jo. to byla. A na které straně to je? Na té straně právě no, u na malý, u tebe. u tebe. spolek pro starou Prahu, ne? Jo, přesně, to je ono. Malina. No, my jsme byli, uh, oni jsou nad tím, my jsme byli právě v tom patře, jako ještě pod nima, než se jde po schodech nahoru. Akorát tam nebylo nic, to, to vlastně to nešlo nějak využít. Tam nebyla elektřina, tam hmm. nebyla voda, tam prý. Ale je velká nevýhoda těch starých baráků, Protože no. cestu, jako, že právě máš jako krásný starý barák, ale když tam jako přijdeš, začneš přemýšlet, jak bys s ním jako žil, tak to vlastně nejde. Hmm. A v tom ti ty památkáři strašně házejí klacky pod nohy, ale pak přijde nějaký kreten, začne tam bourat vlastně a dělat tam plastáky a toho jako vlastně nechají, no mu to projde. My hmm. my jsme bydleli a to je taky na žalobu, když to budu říkat konkrétně. Jo? <laughs> tak ne nekonkretizuj. No. bydli jsme v bytě na Malostránském náměstí. Uh, od jedné jako celebrity, dá se říct, jako, jako VIP člověka jsem tam měl pronajatý byt. A tam jsme měli třeba černou původní černou kuchyni, že opravdu jsme měli komoru v tom bytě, kde byly saze prostě z 16. století na stropě. A než nemohlo se to jako přemalovat, památkáři by prudili. Měl jsem původní barokní dlažbu, měl jsem původní barokní dveře s kovanýma klikama. A ten by byl jako super luxusní, jako to paráda. A památkáři prudili do té osoby, co to jako vlastnila, že má špatný odstín dřeva těch dveří. A že, jako, že Původní, no ne, že ona prostě renovovala ty dveře a hmm. oni prostě říkali, že jsou moc jo. málo hnědý. nebo co. Ona ne, nenatřela je na růžovou nebo co. Prostě měla hnědý dveře, mm. a oni jako prudili jaký odstín těch, dveří. O dvě patra vejš. Jeden z těch lidí, který tohle měli na starosti, tohle tu bozeraci, v městském bytě, který měl doživotně v pronájmu, za to, že ho zrekonstruuje. Pro sebe. Hmm si na střeše vybudoval mansardovou střechu, terasu, jacuzzi, rostla mu tam nějaká bříza nebo palmička a pravidelně tam dělal nějaký orgie. To jsem ho potkával ve Vejtahu. A měli jsme Vejtah, což by the way, taky bylo díky němu, protože prostě jinak se Vejtahy nepovolují, že to narušuje rás mm. ráz toho. Takže prostě na jednu stranu s, s tím borci buzerujou s takovou jako kravinou a na druhou stranu prostě ten borec, který jako vlastně hmm. součástí jako mašinerie, má na střeše na malý straně bazén. A vůbec jako kde se bral ty a jezdil, měl, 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 měl Ferrari nebo Lambo, nebo Serati měl možná, nebo co ještě to. Prostě Kdyby to bylo, takhle měl následky, Ferrari, že? tak typů pa, pane Janečka. Ne, byla... ne, ten, to, to, je taky soused, že? ale, <laughs> ale, jako, ale <laughs> prostě uh, ty jako rozumíš, jo? Jako, že, že, tady jako chráníme památky je úplně, hmm. úplně, jako brutálně, jako, že prostě ne, až jako extrémně, což mě vlastně zase tak strašně nevadí, že jsme na druhou stranu strašný hovada, takže ty lidi jsou schopní jako něco dojebat, hmm. ale za druhou stranu ty pravidla jsou tak debilní, že ty lidi se to snaží vojebat, protože snaží tomu vyhnout ty šikaně. Že jo? Prostě, to je fakt jako tristní, no. Jako a, nejoblíbenější je tady IKEA, no, prostě. A já si no. pak dám fotku prostě svý pracovny, která je prostě naprosto old school, ty hmm. 19. století prostě. A co jsem si jako udělal, no, jako, že jsem, prostě, jsem, ne, nebylo to, jako no. jsem, jako, jako, jsem přišel do hotového. Pak dám no. jako fotku, všichni, že to je nádherný a tohle a prostě. Říkám, no a ani to nestálo vlastně víc peněz, než když to udělal z IKEA. Hmm. Jo, prostě to jsem dělal v době, kdy jsem neměl ještě to, co mám a, a takže jsem prostě jako vlastně šetřil docela a takže tak jde, akorát ty lidi nemají zase ten vzor, takže oni vědí, že všichni chodí do IKEA, tak chodí tak všichni do IKEA. A kdyby někdo jim ukázal, že vlastně to nedělá líp, tak by to třeba si dělat, a oni prostě netušejí. Jako to je, ten, že ty Češi pořád jsou ještě ve, ve, ve fázi, že se prostě netušej, co vlastně de, všechno jde a, a, nemají rozhled, nebo já nevím. Ale je to tak, ten se na tom jako mrzí, no, že vlastně všude všechno je strašně hmm. jednoduchý, sterilní, ne, ne, já jsem taky říkal, že bude si udělal sádrokartonový obložení prostě v nějaký staré chalupě a Borec. A co jsi tam jako měl dát? Říkám, no ty vole, co tam asi tak kdysi bylo? Kdy pak vymysleli sádro kartona, jak je starý ten barák, hádejte jako. No to by tam muselo na dřevo, říkám. Hmm. To je jedna možnost, skutečně je dát tam dřevo. Dokonce jsou třeba materiály, které nejsou dřevo a vypadá to jako dřevo. A pořád by to bylo lepší než sádl karton. Jo, prostě, ale nikdo jiný nezná nic jiného než sádl karton, protože to je jednoduchý, hmm. jo. No, ale v no.